Salim Hebuse. Sali, dneska předposlední zápas této sezony, poslední domácí. My jsme se ráno dozvěděli vlastně výsledek Kratonov, což definitivně stvrdilo naše sestupové třetí místo od konce. Dneska s Dvorem Královým doma 1-2. Krátké hodnocení poprosím tohoto utkání. Výsledek si myslím, že asi zasloužený. Z hlediska jakoby herní převahy nebo prostě takový nějaký prostě, jak bych to řekl, jistoty, tak bylo vidět, že prostě mají větší kvalitu než náš tým dneska, ale já musím kluky pochválit, protože ta sestava, která dneska nastoupila, tak se prala až do konce o ty body a myslím, že se nemají kluci za to stydět. Odvedli maximum to, co v těch klukách je a když prohráli, tak je pochválím, protože mělo to nějaký parametry toho, že prostě se fakt jako nic nevypustili, žádný souboj a samozřejmě chyběla tam nějaká kvalita, protože většina kluků nebo polovina týmu vlastně nastupovala ještě nedávno v B třídě nebo ještě ve druhé třídě a samozřejmě ten výkonnostní rozdíl samozřejmě musel být znát, ale tak proto to oceňuju. Samozřejmě bych rád viděl jiný výsledek, měl bych vidět samozřejmě vítězné, ale tam z těch momentů, z té první půle, kdy tam byly takových 3-4 takové pološance, super, v zásadě neměli jedinou. Vždycky z mladické nerozvážnosti Honzy Koláře vlastně byla darovaná penalta a kdyby, že na ten první pološas si moc ani nezasloužili. Ten druhý pološas už byla vidět a převáhla. Penalt, pokutový kop, Martin Brabec na 1-2 snižoval. Už to byla taková recese. No a co se taká jako Martin je tady pomál celou dobu, je tady vlastně součást klubu, velmi, velmi potřebná a já si myslím, že on se vracel několikrát do týmu a je nepostradatelným článkem a když prostě byl faul zase na Urbio jako s tím, tak jsem v zásadě byl samozřejmě učený zase hráč, který se zranil, dneska byl učený Bažina. No tak mě první moment napadl jenom prostě Martin Brabec, protože on tu střelu má výbornou. Myslel jsem recese, protože i tenhle ten hráč byl v podstatě nedávno během sezony měsíc mimo a víceméně už se věnuje pouze asistentské práci. Jasný. Než trénování. Jasný. Takže konec na konec je 1-2, takže loučíme se s domácím prostředím, porážkou. Chtěl si možná by jsme se loučili výsledkem lépe. To samozřejmě, tak jako člověk by se chtěl do poslední utkání, hlavně moje jakoby na domácím řešit na kopaně, tak jsem se samozřejmě chtěl jako rozloučit vítězně, nebo aspoň tou remízou, nebo na penalty, ale jako musím být reálný a reálně říct, že jsme před utkáním určitě v týhle tom složení favorité nebyli. Bohužel se to potvrdilo i na hřišti, ale kluci, říkám, odvedli max a musím říct, že některým je milé překvapili a možná zamotali novému trenérovi hlavu. My se budeme loučit a hodnotit sezonu za týden, kdy hrajeme v Krastavě, takže každopádně děkujeme za všechny domácí vystoupení a za týden si zhodnotíme tu sezonu. Salim, děkujeme. Jo, taky. Díky.